Dobrý den, vítejte v Řepištích. Jsme na ulici u Vrtu, mé jméno je Nela Matušková a společně se dneska půjdeme podívat na jeden rodinný dům ke koupi. Jedná se o samostatný dům z roku 1977, který je na pozemku o velikosti 852 metrů čtverečních a svou lokalitou vás doslova dostane. Klidné místo, odkud je to všude kousek. A když myslím všude, tak to platí doslova. V obci je pošta, základní a mateřská škola, potraviny, MHD i lašská pekárna. A to vše máte v dostupnosti 700 metrů od domu. A okolní města máte jako na dlani pomocí MHD i auta. Frýdek-Místek, Havířov i Ostrava jsou v rádiusu nejdále 19 km do center. A co dům? Pojďte dál. Svou výstavbou se jedná o takzvaný šumperák, kde v přízemí je prosklená vzdušná vstupní hala se vstupem na zahradu, do technické místnosti s garáží, dílnou, do kuchyně, koupelny a vstupem do patra. Vstupní hale krom prosklení dominuje krb, který je ve středové části domu a tím se dá dům vytopit. Topení je ale primárně zajištěno plynovým kotlem. V patře je super dispozice 4+1. Z velkých místností je totiž pohled do zahrady, takže děti budete mít stále pod dohledem a navíc vám do domu půjde dostatek světla. Obývací pokoj je vzdušně napojen na jídelní kout i kuchyň, takže moderním úpravám dispozice vám tady nic nebrání. Na balkon se dostanete také z druhého stejně velkého pokoje, a na druhé straně domu je mezi dvěmi stejně velkými pokoji umístěna koupelna s WC. Dům bude potřeba upravit dle vlastních požadavků, ale dá se tady také i hned bydlet. A vy teď máte možnost zde vytvořit svůj nový domov. Tak na nic nečekejte, zavolejte mi a uvidíme se zde na prohlídce. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás makléřka Nelka.